Ahoj, vítáme vás u našeho prvního podcastu. Dneska to je úvodní díl. Jsem tady ve dvojici společně s Martinem, ahoj. Ahoj. A v tomhle tom díle vám řekneme, co ten podcast bude obsahovat. Takže první bude rozbor novinky v klubech, nebo celkově o klubech, který fandíme. Potřeba dodat, že také nebudeme dělat jenom podcasty, o kterých tu jde, nebo právě tady ty rozbory klubů, tož bude především v těch podcastech, ale hodláme dělat i nějaké typovačky výsledků, něco jako dopředu, hlavně potom, až Bůh omilostní nás a zbaví nás odporné repre-pauzy. Jo, to Ale, je... ale především budeme taky dělat i právě ty reakce na výsledky, typovačky, takže budeme tam si sepisovat, kde jsme se trefili, kde ne. Potom budeme dělat nějaké internetové kvízy, čímž budeme vyplňovat jakoby spíš takové jako mezírky, takový zajímavější, takže asi jste pochopili, že všechno nebudou jenom podcasty, ale hodláme dělat i jiné typy videí. Takže třeba nějaký sem tam právě ten quiz video, třeba nějaký 15-minutový, všechno nebudou jenom podcasty, protože nám přijde takový zbytečně nudný dělat furt jenom dokola podcasty a člověk v tom nevidí pořádně třeba ani zábavu, jo. Takže chceme zkusit něco jiného a potom, což nebude asi úplně hnedka, ale do budoucna se chceme angažovat i v shorts, kde bychom chtěli dělat takový jako rychlý novinky, což by za mě bylo takový zajímavý. A potom i bych dal nějakou... Potom, až se rozjedají ta sezona, až skončí ta repre pauza podělaná, tak a i třeba, jak to má The Top, jak tam má třeba blbec týdne a překvapení týdne, což je do mě jako dobrý. Takové to zajímavé kategorie. Ale řekl bych, že v tom podcastu nám budeme mluvit tak, jak se říká, huba narostla. Ano, ano. Budeme mluvit především jako o našich klubech, o které se zajímáme, což v mém případě je Barcelona. Přijde to spoustě lidem takový, že klasika, buď to Real Madrid nebo Barcelona. Ale osobně já jsem si nevybíral, vůbec se nevěděl v tu chvíli, že ten klub je nějaký slavný. Ale když jsem se začínal fandit fotbalu, tak jsem si řekl, že ta Barcelona mi přijde taková sympatická, líbí se mi jejich barvy. Něco jsem si o tom klubu zjistil a v tu chvíli jsem nevěděl o nějaké rivalitě El Clásica nebo takových věcech. Akorát, když se mezi klukama tady mluvilo, že jo, tak jsem něco pochytil, ale bylo to pro mě jako neznámý, takže abyste jako neříkali, že klasika. Vybral si klub, který mu se daří, což Barceloně se daří až teďka, předtím to byla tragédie. Ale potom třeba ještě Tottenhamu, což právě je důkaz toho, že mi nejde o výsledky, protože Tottenham asi všichni víme, jak na tom je. Jako jenom chci říct, že prostě nejsem žádný pasťácký jako fanoušek, který by šel po úspěchu. Já mám teda Real a to je z toho důvodu, že fotbal jsem začínal sledovat někdy tak v roce 2017 a to byl všude Messi, jakože všude mě ten hráč už začal být tak jako až odpornej, takže od malá mám prostě radši Ronalda. A právě kvůli Ronaldovi mám i rád Real. Ale je mě jedno, jestli vyhrají nějakou trofej nebo ne, ale prostě mám ten tým rád. Takže občas tady bude i Barcelona versus Real. Ale potom mám ještě třeba zbrojovku, což jako je důkaz, že nejsem plastický fanoušek. Jako, protože zbrojovka to je bída. To bída, tragédie. Tak zbrojovečka to je takový cirkus Moravy. No, to je hrozný. Mimochodem, o té se dneska hodně nasedl. No a tím vlastně narážíme na ty další témata a to, že tady ve dnešní většině tohoto podcastu chceme probrat především jako nějaký naše stanoviska vůči těmto klubům a tak. Ale můžeme asi začít rovnou tvým Reálem, tak řekni tady, co si o něm a o jeho současné formě myslíš. Jako já bych začal jako přímo třeba Mbappém, jako
protože je to velký hráč, že jo, každý už asi unavovalo toho, jestli přestoupí nebo ne, teda už konečně přestoupil. Jsem říkal, že to bude dobrý, že konečně přišel, ale jako není to ono, no. Jako čekali bychom určitě od něho víc. Hlavně, jak se chová, nebo vůbec, jak se prezentuje na hřišti. To je, chodí, jako nic moc neudělá. Dobře, dostane míč, udělá dva hráče, přihraje, ale nějak extra se neangažuje do té hry. A potom chování mimo hřiště, jak byl třeba na té kalbě v tom Švédsku. Jako proč to děláš? Jako proč? Proč si No, ničíš jméno? to je zajímavý, no. Jako já nejsem fanoušek Realu samozřejmě, ale upřímně, když jsem viděl, sem tam se podívám, když se není na co dívat, tak se podívám na Real Madrid a jako, když to srovnám s tím, jak se chovají útoční hráči Barcelony, a tady to srovnání je prostě nutný, a o tom, jak si primadona Mbappé v klidu chodí na tom hrotu a nic nedělá, mi prostě přijde absolutně jako, nes, jako neres, já nevím, jak kdyby ten klub nerespektoval. On je hráč, ale jak se říká, klub je vždycky víc než hráč. Hráč nikdy nemůže být víc než klub. Jo, a Mbappé si tam v klidu chodí a pak jako se diví, když se nedaří, jako, no. Jako z trojice Mbappé, Bellingham, Vinicius, jako na tom se asi shodneme všichni, hraje nejvíc Vinicius. A jako Bellingham chápu, že nehraje na své pozici, že nehraje na ofenzivní záložníkovi, že hraje spíš ten střed, Ale ale taky bychom jako, se od něho čekali víc. no jo, ale za mě zase mi nepřijde úplně chytrý. Přivedeš hráče, Bellingham nestál málo, co si budem. To bylo nějakých přes 100 milionů dokonce. Ale nejde o to, kolik stál. Ale ty přivedeš hráče, když víš, že ten hráč je prostě ofenzivní, že hraje pod hrot prostě a v minulé sezóně hrál kolikrát prakticky hrot, když nebyl hroťák. Ale potom přivedeš hráče, který hraje levý křídlo, jenže tam máš právě Vinicius, takže levý křídlo hrát nemůže. Takže ho dáš na hrot, ale tam prakticky hrává ten Bellingham, který víme, že jinak kreativní příliš není, takže vám nenahradí Tonyho Kroose a prostě tam je k ničemu. Co si budeme, Bellingham je absolutně k ničemu v tom Reálu. Sem tam to odběhá, tak, ale to můžou udělat v klidu i jiní hráči, kteří by stáli daleko méně peněz. Jako já doufám, že v tom Realu najde se nějaký kreativní hráč, protože to je zrovna ta věc, která si myslím, že v tom Realu chybí. No teďka tam byl Kroos, který byl prostě ten kreativní, který ti dal prostě tu finální přihrávku. Takže Kroos skončil, jasně, je tam Modrič, ale jak dlouho ten tam bude? Podepsal na rok a za rok třeba už tam být nemusí. Takže já bych si přál, aby tam byl. Protože on když nastoupí, on občas hraje z lavičky, on když nastoupí, tak ta hra dostane úplně jinou šťávu. Nastupoval proti Dortmundu, já tam možná hrál v základu, ale ty přihrávky měly oči, jo, ty rohy z toho rohu, který kopal Modrič z pravé strany proti tomu Dortmundu, tak z toho padl gól na 2-1, Rüdiger hlavou, jo, anebo i když nastoupil v tom El Clasicu, tak tam měl hnedka přímák a jako Bellingham to trefil těsně vedle tyčky, jako on dokáže nahradit toho Kroose, i když Kroos byl o něco lepší, ale prostě má myšlení fotbalový ten Modrič a umí tu přihrávku dát. Kdežto Bellingham to není úplně ten typovicky stejný hráč, to je prostě jiný typ hráče. Tam A by ten to hráč právě, chybí. jenom chci říct, že tam by to mohl právě, že Giller zkusit, protože od něj vlastně nikdo neví, co vlastně čekat. On sem tam něco málo předvede, osobně zatím teda nic moc, ale on skoro nehraje.
A právě on by teoreticky tu kreativitu v sobě mohl skrývat, která je pro ten herní styl toho vlastně těch balónů dopředu a využívání rychlosti těch útočných hráčů absolutně klíčová. A u Gillera vlastně nikdo neví, jestli to teda vlastně umí nebo ne. Takže já bych jako být Ancelottim, zkusím, třeba na místo Bellinghama. Bellingham je stejně k ničemu, jo, co si budeme, Bellingham tam prostě je k ničemu. Teďka, jestliže nehodlám Ancelotti hrát ho na hrotu, což podle, jako, jestliže tam Mbappé, tak teda nehodlá, teoreticky, tak by tam ten Giller za mě měl dostat šanci a Bellingham by se měl teda rychle probrat a zkusit se adaptovat na tu svou pozici. Jako tam teďka bude obrovský problém v té obraně. Já si myslím, že Ancelotti teďka nebude vůbec řešit zálohu. Že tam bude teďka obrovský problém ta obrana. Je zraněný Alaba, ten jako víc nehraje, než hraje. Potom je tam Militao, se teďka zranil. Vasquez. Je tam zraněný Carvajal, který měl tak jako fakt hnusný zranění. A to jako... To jsou 4 obránci. Teďka se nabízí ten Ramos, teda, že jako ten říkal, že by šel jako, nebo se píše, že by šel za každou cenu. Něco jako Pogba do Juventusu. Ale zatím není nějaký jako zájem o jako z Realu. Teďka se zase píše, že by mohl Davies přijít. To si myslím, že je nereálný. Kam by šel, jestli by Mendy se přesunul doprava, aby Davies mohl hrát vlevo. Tím pádem by se ten stoper dal nějak jako splašit, protože tam je ten Asensio, myslím, že se jmenuje ten mladý hráč na tom stoperu. Takže to byl Šulo zraněný, který občas hrával na stoperu. Jako je tam hodně zranění, no. No, V tom Realu, což já bych jenom... je obrovská škoda. Já bych jenom rád dodal, že vlastně podle toho, co vím, tak ty zranění náhoda asi nebudou, protože tohle jsou zranění a prakticky neustále u těch stejných hráčů, když si vezmeme Milita, tak vím, že ty problémy, pokud se nepletu, má ACL a ty problémy měl přece už minulou. Nemá ACL, ale má 9 měsíců, takže jakoby prakticky to ACL, no, ale jakoby oficiálně to není, ale když si tak vezmeme, 9 měsíců je ACL. Jasně, ale on takový dlouhý zranění měl už minulou sezonu. A teď je otázkou, jestli tu s těma hráčema pokračovat dál, když víš jakože, já neříkám, Militao umí zahrát, ale stejně. Teďka v tom období, kdy byl zdravej, to taky žádná jako zázrak nebyl. Ta obrana propadávala, všichni to ví. Co dělali v tom El Clásiku, nikdo netuší. Co dělali proti ACčku, nikdo netuší. Co dělali proti Dortmundu, taky nikdo netuší. Jo, teda v prvním poločase pak to Dortmund jako totálně, no, to asi nemá smysl se k tomu vyjadřovat. Ale spíš jde o to, že ta obrana nefungovala už předtím, a co teprve teď, když tam máš půlku obrany zraněnou. Možná ti mladí hráči trošku začnou myslet a začnou jako tu bránění jako trošku víc brát vážně. Jo, protože to si budem, v Realu Madrid, podle toho, co jsem sledoval, nefunguje nic. V záloze není kreativní hráč, v útoku není nikdo kromě sem tam Viniciuse, který by dával góly a v obrana ta propadává furt. Jo, tam to potřebuje prostě trošku možná obměnu kádru, především té obrany, jako, protože když nemáš stabilní základ, tak přece nemůžeš budovat hru ani jako výsledky. Když propadáváš při každém druhém útoku. Neříkám zase tak tragicky, to samozřejmě není, ale ve velkých zápasech to nebývá nic moc, podle toho, co jsem teda viděl, jako když jsem to sledoval. Což Dortmund, ACčko a samozřejmě El Clásico jsem všechno viděl, jo, takže tady v těchto velkých zápasech mi osobně přijde, že ta obrana je taková děravá. Jako já bych toho Ramose tam určitě chtěl. Jako kdyby nehrál nebo hrál jako malý zápasy, jako řeknu příklad, třeba já nevím,
Valorant a tady takovýhle zápasy, tak bych ho tam určitě chtěl jako mentora, že on i v sobě má jako prostě toho lídra, jo, že on už tam byl kapitán dlouho v tom Reálu. Já bych ho tam rozhodně chtěl, jako je to prostě nějaký jako comeback legendy a jako je to jeden z nejlepších obránců historie. To jako, to si myslím, že to musí uznat každý. No, ale jako tu svou pověst osobně si myslím, že nemůže být nejlepší kvůli tomu, že svůj tým často zbytečně oslaboval. A teď nejde o to, bráněním možná jo, ale někdy ty zákroky byly za hranou a zbytečně oslaboval svůj tým v klíčových zápasech, což prostě správný lídr nedělá, že jo. Ale samozřejmě vysoký kvality v jeho nejlepších obdobích se popřít samozřejmě nedají. Tam ještě trošku mě chybí Marcelo, ale tak to už je jako něco jiného. No. To už je historie. Já Teďka, nevím, jenom máš ještě něco k tomu říct, tedy k Realu, nebo já můžeme ještě bych pokračovat? jako, mě jako, když si to tak vezmu, tak mě strašně jako přijde zajímavý, že minulé sezóně, nebo jak byl zraněný Courtois, přišel Kepa, jakožto jednička, hostování, zranil se i on, teďka se vlastně nevěděl, kdo bude chytat. Vlastně Lunin, jakože úplně nikdo, jako, já si myslím, že většina fanoušků Realu ani nevěděla, že tam nějaký Lunin je, jo, a vůbec, jako většina fotbalového světa vůbec nevěděla, že nějaký Lunin existuje. A najednou prostě Champions League ranu prostě jako klíčový hráč a i celkem jako v té La Lize, jako prakticky jako z nikoho se vypracoval na dost kvalitního golmana. A i bych řekl jako nejlepší dvojku. Bych řekl, že hlavně nemá mozek, jako po takový, když tobě najdou takový kvality, spousta týmů si myslím, že by o něj stála. Hlavně takový ty týmy, který prostě budou hledat golmana v budoucích letech. A myslím si, že třeba takový Juventus by třeba nepřivedl Di Gregoria nebo a místo Šťastného, ale třeba by přivedli jeho, jo. I když jako furt je to Real Madrid, ale dělat tam dvojku, když Courtois je teda jasnou jedničkou, ať chytá jakkoliv, tak osobně nevím, nepřijde mi jako to úplně chytrý tah, ale on možná Jako na bude druhou mít stranu na to plán. celkem cením, protože je to jako, je to svým způsobem jako oddanost toho klubu, nebo pro ten klub. Což je za mě jako fakt dobrý, že prostě, že jo, tak teďka jsem si tady udělal jméno, tak jdu do prdele. Tak ale o to Jo, jde, že jo. no tak jasný, ale tak víš co, je to prostě, je to prostě i srdcová záležitost. Mm, Tak půjdeme teďka na Barcelonu, nebo nebo se já se mám nasrat u zbrojovky. Zbrojovku si necháme nakonec, takže jdeme na Barcelonu. Jestli chceš začít, nebo mám začít já, asi spíš ty, bude lepší, když začneš. Začni ty. No, dobře no. Tak Barcelona tuhle sezonu jako kromě bych řekl někdy ty nepovedený rotace třeba proti Osasu, někde to jde vidět, že Flick s tou La Ligou prostě nemá moc zkušenosti a že se ještě trošku musí jako obkoukat, jako který tým vlastně co dělá. Já neříkám, že to před zápasama neštuduje, ale rotovat proti Osasuně prostě nebyl chytrý tah. A myslím si, že trošku neodhadl Osasunu. Tam za mě byl problém to, že prostě nehráli klíčoví hráči, hrál leva, ale obraná záloha prostě nedokázali tomu levovi dát vlastně žádnou tu útočnou podporu, takže leva byl vlastně absolutně vymazaný. Například, ale líbí se mi zase, že Flick vzal vinu na sebe a řekl, tady jsem udělal chybu já, omlouvám se. Xavi by povětšinou, především třeba teďka u toho Sociedadu, kde, sorry, offside to prostě nebyl, jo. No. Tam VAR to jako trošku
no, tomu se vyjadřovat nebudu, ale Mírně to víme, jak by, podcenili. no, to jako nemá asi smysl ani vyjadřovat se k tomu. Ale za mě by jako Xavi v tu chvíli na tiskovce brečel, jako všechno úctu Xavimu, klubová legenda. Dobrý 2 roky trénování, ale ten poslední rok to byla hrůza. 1 červená na tu lavičku mířila za druhou, furt chodil ze hřiště. Spoustu zápasů za něj koučoval jeho brácha. A jako nevím, nepřijde mi v jeho pozici trenéra jednoho z top klubů na světě, i když minulou sezonu to tak nevypadalo. Prostě dostávat tak zbytečný červený. Si myslím, že byl takhle z těch top 5 lig 100% trenér s nejvíce červenýma, pokud se nepletu za sezonu. Ale nejsem si Jako, tím jistý. teď to trošku skočím, jako, mně přišla naprosto zbytečná červená, jako proti té Paříži. To je jako, to byla naprosto legitimní červená karta pro toho Araucha. Ale to nebyla Ten by- červená, on tu červenou nedostal hnedka po té červený, ale až v druhém poločase za nějakou blbost. Ale jako zbytečně Prostě úplně vystřelil. zbytečně. Ale ten poslední rok, jako minimálně ten půl rok, to byla tragédie. Xavi prakticky jako už se ani pořádně nechoval, jo. Ale tady se nehodláme teďka bavit o Xavim, to je téma prakticky na jiný podcast, bych řekl. Jo, toho Xaviho, já ho respektuju, je to klubová legenda, udělal všechno pro klub, co mohl, ale to chování jako v takových situacích prostě nezvládal. Ale teda jako ještě k té současné sezóně, tak samozřejmě Barcelona jede teďka neskutečný rán v lize mistrů. Ji všichni odepisovali, jak strašně neskutečně Monaco porazilo Barcelonu, jak Barcelona zase vyhoří. Samozřejmě Barcelona v dalších zápasech ukázala, že takhle to není hnedka. Pokud se nepletu 5-1 praskli Young Boys, potom 4krát flákli Bayern, který furt říkali, že to zase bude 2-8, jasný nebylo, no. Neříkám, odplata to nebyla, to by muselo skončit minimálně 2-8, aby to bylo jako odplata, nebo 8-2 v tom případě, jestliže Barcelona hrál na domácím hřišti, ale potom hnedka samozřejmě červená zvezda, nebo jak se to čte, taky dostala potlamně, jako utišili tu kritiku, takhle bych to jako řekl, no. A teďka ten Sociedad, tak tam ta chyba rozhodčího, si myslím, že to by dopadlo úplně jinak ten zápas, kdyby ta šla Barcelona do vedení. Bylo to, myslím, v 17. 16. minutě, pokud se nepletu, a to by samozřejmě celý zápas absolutně ovlivnilo. Ten neuznaný gól ve 13. no. 13. dokonce? A potom ve 33. oni dali na 1-1. Teda na 1-0 kecám. Na 1-0, no. Fakt ve 13. Jo, ve 13. no. To bych upřímně... Teďka tady vidím kurzy, ten kdo si vsadil na Sociedad, tak ten jako vyhrál 4násobek. To jsem mohl docela vyplatit. Jo, tady na to koukám, no. To jsem mohlo vyplatit, no. Ale jo. No, spíš jako teďka odejdeme od těch jako negativnějších témat, jako nejde nepochválit útočnou trojici, a nejenom útočnou trojici, celý tým, jo. Ale útočná trojice je za mě takový to nejviditelnější na tom týmu. A jako nelze nepochválit neskutečného Rafinhu, který podle toho, pokud se nepletu, má za 20 zápasů 25 kanadských bodů. Možná jsem právě se spletl, ale četl jsem to, myslím, Fabricio to psal. Fabricio to psal, možná jsem se spletl, ale pokud se nepletu, je to 25. V lize má za 13 zápasů 7+6. No, to vím. A v lize mistrů má za 4 zápasy 5+3. To jsou 2 body na zápas. Jo, ten hat-trick proti Bayernu, ty. To je jako...
A Rafinha upřímně minulou sezonu mě štval, především na podzim. Prostě nebyl to, byl potom i zraněný na nějakou chvíli a prostě Rafinha, já jsem upřímně nechápal přesně v tu chvíli, co on v té Barceloně dělá, jo. Vím, že byl nejlepší střelec Leedsu a takovýhle. Ale v té Barceloně, a on to potom i říkal, že pod Xavim to prostě nebylo ono. Že Xavi ho prostě dostatečně mu nedával tu šanci, ale Flick, jak mu teďka našel úplně jinou roli v týmu, kde vidíš, že pro to Rafinha je to absolutně jiný odpich. jako já třeba se divím, jak jede Lewandowski, jako když si to vezmeš z minulou sezónu, kdy ve velkých zápasech ghostil, jako A i nebyl v vůbec malých. vidět. A i v malých. On byl... Někdy on ti dal prostě 2 góly, nebo ten hat-trick, myslím, že to proti Valencii, kdy dával i gól z přímáku. Tak tam sice jako padl hat-trick, si řekneš, ale jinak naprostou většinu sezóny byl absolutně neviditelný. Měl staty, se kterými by ostatní hráči byli absolutně spokojení, ale Leva prostě... Já jsem na něj nadával a myslím si, že každý fanoušek Barcelony v tu chvíli, a i myslím, že spousta fanoušků prostě Levu měla absolutně jako, říkali si, tak ten je odepsaný, tam je konec. A já osobně jsem si říkal, prosím, ať ho koupí Saudská Arábie za nějaký pěkný peníze a Barcelona z něj ještě něco vytříská. Protože jako nepřišel za málo peněz v situaci Barcelony. To on přišel přes 100, ne, myslím. Ne, Leva nepřišel přes to. To je blbost. Tak to Leva pade. přišel za, já si to vyhledám, ale myslím, že to bylo 55 nebo 60. Ale já si to pro jistotu vyhledám, ale jako tuhle sezonu Leva nejde to. Neříkám, dost těch gólů bylo jako před prázdnou bránou, ale i to někdo musí proměnit. A upřímně, v minulé sezóně Leva takový gól, jako, a i některý byl jako hezký, jo, to nepopírám. A třeba ten hat-trick proti Deportivo Alaves, jo, tam to jako dobře si pobral ty balóny a trefil to. Ale jde o to, že prostě minulou sezonu byl Robert Lewandowski tragédie. Všichni ho chtěli ven. Nikdo ho nechtěl v Barceloně za žádnou cenu. Přišel za 50, ne, za 45, byl blbosti. Za 40 přišel, za 45, jo, za 45. Ale... Jak rozhodní. No, za 45. Minulou sezonu to byla prostě tragédie. Jo? Ale furt hrál, protože Xaviho oblíbenec to byl. Ale Flick přišel se silovýma tréninkama a Leva je prostě úplně na jiným levelu. By mě zajímalo budoucnost Rokeho, jako až se vrátí z hostování, tak jestli teda bude hrát nebo ne, jako, protože teďka je na hostování v tom Betisu, já se podívám, jaký má čísla. Jo, čísla, já jsem se díval, on má, myslím, za 14 zápasů má v lize 3+0. Ne, za 7 startů a celkově za 10 zápasů má 3+0. Není to nic moc, ale v posledních zápasech se začíná víc a víc rozehrávat. On to někde říkal, že se půl roku nezasmál, že v té Barceloně to bylo špatný a tam zase další věc, která myslím, že spoustu fanoušků prostě už štvala, řeknu to slušně. Prostě Xaviho chování, jako přišel hráč, v situaci Barcelony myslím za 35 milionů přišel. To se ani vyhrát nebudu, já jsem si docela jistý, že to bylo 35. A odehrál nějakých 200 něco minut a to prostě nechápu. V prvních 2 zápasech dal 2 góly. Při svým debutu a při svým druhým zápase dal 2 góly. Pak dostal červenou, což červená prostě nebyla. Jo. Prostě tak nic neudělal a dostal červenou. To je zase jako, samozřejmě La Liga řekla, že chyba nebyla, takže normálně nehrál. A od té chvíle prostě Xavi řekl, ty neexistuješ, nehraj. Já spíš by mě zajímalo, jak tam jako doopravdy bylo, protože jako Xavi ho tam nechtěl, i přesto mu ho prej koupili. Ne, Deco teďka v nějakým vyjádřením řekl,
že Xavi svolil příchod Rockeho, protože se mu zranil Gavi. Což Gavi se zranil někdy v listopadu a Roque přišel v lednu. Jo. Takže já si spíš myslím, že další prostě Xavi mlžil, aby se vyhnul nějaké kritice. A jako možná to bylo takový půl, že se třeba neshodli, ale i tak sakra přivedou ti hráče, je talentovaný, má 19 let. V tu chvíli myslím, že měl 18, jo 18 měl v tu chvíli. A ty jako, řekl to hnusně, prostě ho šikanoval Xavi. On s tím podle všeho nemluvil vůbec. A to jako, já jsem se na Rockeho těšil. Byl jsem takový naštvaný, že já jsem ho neznal předtím, abych se přiznal. Ale říkal jsem si, že se akorát nějaký šumí, že Barcelona, a ono se potom odložilo nějaký, že přindáš v létě, něco takového. Ale mě spíš štvalo to, že Roque přišel, mladý, talentovaný hráč, říkáš si, super, Leva to absolutně ghostí, ten týpek, jak kdyby nehrál, Barcelona permanentně hraje v 9, pomalu, ještě z tragikomedií na jiných postech, někdy, jo. Už taky bylo někdy zábava, jako jak ti hráči byli schopní hrát minulou sezonu a taky spousta zranění. Když si řekneš, super, Roque, tak třeba začne dávat góly, když mu dáme dobrý zázemí, rozjedeme super talent. Ten týpek může dávat 20 gólů za ligovou sezonu. Jo? Nikdo neříká, že ne, on na to může mít ten talent. Je mu přece jenom v tu chvíli 18 let. Teď samozřejmě 19. Nic. Xavi prostě řekl ne. A prostě ho nechal sedět furt. Dal nám 2 góly za 2 zápasy. Ne, necháme ho sedět. Tam byla ta červená, no. Jako, stejně to jako přijde zajímavý, jako on se dostane červenou, ale ty mu potom stejně nedáš prostor. Jako, proč? Jako, nerozumím tomu. Když ten Leva tam nehrál tu sezónu nic, Protože to byl Xaviho oblíbenec, chápeš? O to já šlo. vím, ale jako, proč to neskusit? Já nevím, Xavi minulou sezónu, to je tak jako to. Ale mě teďka spíš, jako co si myslíš o obraně Barcelony, jaký složení bude mít po tom, co se uzdraví Araujo. V současném složení, když to vezmu i s krajníma bekama, tak je to napravo Koundé a uprostřed je to Kubarsi, Martinez a nalevo většinou Balde. Je tam Gerard Martin, ale nevím, tam mi jako nepřijde nic moc. Jak si teda myslíš, že ta obrana bude složena? Já si myslím, že jako Araujo bude nastupovat z lavičky. Místo asi Inigo Martineze. Potřeba dodat, že Inigo Martinez a Pau Kubarsi jsou, myslím si, že nejlepší stoperská dvojice na světě, jo. Ale za mě Araujo minulou sezonu nic moc, jo, byl zraněný. Potom ta červená proti Paříži, to mě jako vztah vůči němu jako hodně zhoršilo, protože to bylo absolutně zbytečná červená. Radši gól doma v 11, jako vedeš furt. On i kdy ho pustil, tak jako tak líp udělá. Jako byl by to třeba gól, jo, ale furt 1-1 na domácí půdě, jasně lepší. Jedno. Jo, Paříž a i do té chvíle hrála jako nic. A i tak, všichni zapomínáte, furt tam byl Ter Stegen, ten ho klidně mohl vychytat, jo. Nikdo neříká, že by to Stegen nezvládnul. Bylo taky, jako do té chvíle ani Paříž jako nebyla nějak dominantní, ale jak padla ta červená karta, tak Paříž jako cítila šanci, zabrala a dokázala to otočit. Jako, já jsem v tom dvojzápase se díval, jsem teda fandil samozřejmě Paříži, že jo, jakože to fanoušek Realu. Tak jsem doufal, že Barcelona nepostoupí. A to jsem měl jako celkem radost. Potom vyloučili Xaviho,
A potom ještě někoho vyloučil, myslím, ze střídačky, ne? Tam jsme byli 3 červený. Na Ve A byly střídačce. 2. 2 na střídačce a 1 ve hřišti. Fakt? Tak to nevím, to musel být nějaký. Jo, to byl ten trenér brankářů, už si to pamatuju, to byl trenér brankářů, toho vyloučili. A to je jako zbytečný, To už potom byla komedie. spíš zbytečný od Xaviho, v tu chvíli to byla, myslím, remíza. Což by Barceloně na penalty si myslím, že by Barcelona vyhrála, když jako je tam sice Donnarumma, ale Donnarumma to je tragédie, jako ten golman není rozhodně tak dobrý, jak se dělá. Ale to je debata na někdy jindy. Já bych asi přešel od Barcelony, samozřejmě Barcelona tam nemůže, tam se prostě nedá vytknout nic žádnému hráčovi. A tam si myslím, že ohledně jako nějakých probírání nějakých témat, to je prostě spíš něco z historie, než ze současnosti. Ale tak teď si myslím, že je potřeba dojít k našemu největšímu píku tohoto podcastu a tím je všemi známá druholigová zbrojovka Brno. Může začít. Já vůbec nevím, jako... Je prostě ten klub, to je... Jako, já nevím, jestli si to myslím jenom já, ale jako... Myslím si, že těma výrokama to vypustil Minář, že to je sportovní ředitel, nebo co to je. Majitel, Takže, nebo něco že takového. to, že to bude tu sezónu postup a za 5 let evropský Ne, tuhle poháry. sezónu říkal příští sezónu. Tuhle sezónu neřekl. On říkal tuto sezónu. Ne, říkal tuhle sezónu, že by to mohl, že to ještě není 100% ztracený, ale že ta šance je minimální, ale další sezónu by chtěli jít na postup. A za 5 let evropský poháry. Kdo tomu věří? No, jako takhle. Protože je to zbrojovka Brno, tam se může něco změnit, jo. Jako za mě nepřijde mi zase vůbec správný tu zbrojovku absolutně odepisovat. Ten klub může, teď je to historický klub, jo. Který v historii toho zastojí nedosáhl, ale je to Brno, co čekáš. Ale kde bude za 5 let Slávě, kde bude za 5 let Sparta? Plzeň. Té zbrojovce strašně ujíždí vlak v té druhé lize. Sparta, Plzeň a Slavie jsou úplně jinde už teďka. To je potřeba si uvědomit. Právě. A kde budou za 5 let? Ty budou za 5 let, Bůh ví, ale zbrojovka může dohnat. Je to furt druhý největší město v republice. Jo. Právě, že to ostuda, že hrajou druhou ligu. Právě to, co zbrojovku zachrání, je přece nový majitel. Jo, ale Minář jako není úplně ten, který bych si představoval, že je zachrání, že vykope z hrobu. Jako, tomu nevěřím. A hlavně jak furt machruje, že v zimním přestupovém období přivedeme posily za desítky milionů korun, kdo by tam šel. Já si osobně myslím, já nesleduju každý zápas. Ten tým mám tak jako lehce projetej. Mám ten tým docela rád. Jo, protože je to nejbližší, takový větší fotbalový klub blízko mě. Nežiju v Brně, naštěstí. A navíc hráči jsou. Nepůjde ti tam teďka asi hrát z nějakého klubu typu Sparta. Ale i tak ve Spartě a ve Slávii máš spoustu hráčů, kteří nehrajou. A takový Honza Mejdr šel do 3. německý. Jo. A on to říkal v nějakým videu, co natáčel. Tak on říkal, že tam jako viděl nějaký ambice, což zbrojovka, pokud přivede správný hráče, má ambice na to hrát topku první ligy. Tady jenom o to, tu první sezonu jako celou nějak zvládnout a případně pokud se zamrzne, což je minimální pravděpodobnost, ale pokud se nepostoupí teďka, což je prakticky jasný, že se nepostoupí, tak tu další sezonu prostě postoupit. A v tu chvíli, jak budou hrát první ligu, tak bude zase víc hráčů, zase lepší hráči, přece. Jo, a tímhle ten klub prostě to, čím víš ten klub bude hrát, tak tím lepší hráči tam půjdou a tohle je prostě toto jediná věc, který prostě chyběly pod Bartoňkem, jsou prostě prachy. A teďka otázka, kde
pokud teda budou postupovat. A nějaký Což, personál teda je potřeba dodat, že tam říkali, že tam skoro nikdo nebyl jak v té zbrojovce. musí mít stadion. Ten stadion teďka neodpovídá první lize. To jsou taky teďka prej něco s tím novým stadionem, který by měl teoreticky postavit město Brno a zbrojovka by na něm měla mít výhradní postavení, protože do něj zainvestují, něco takového jsem četl. Oni město Brno chcou stavět, nebo chtěli, teď už to není možný, na velodromu a velodrom přesunout místo stadionu. Takže jako, proč bys to dělal? Ale to je jedno. Tady to asi za mě nemá smysl se k tomu nějak vyjadřovat. Jako nebudu se vyjadřovat ke stadionu za Lužánkami, protože to je jako... Je. To bude asi ale v současné chvíli na stejným, jak ta srbská. To je prostě... Jako za mě to nechali schválně, ale to je... To je jedno. Jednak ten stadion na té srbské v Brně drtivá většina lidí nemá rádo. Takže to prostě není fotbalový stadion za mě. A nejsem jediný, kdo to říká. Ten stadion není vůbec hezký. Co mi Je tak to to se skoro takový... rozpadá. Jednak je to daleko starší než Lužánky. A druhak to není nic moc. Když budete na té tribuně za bránou, tak ke druhé skoro nevidíte. Tam jako, jak je ten ovál, tak je tam strašně blbě vidět. A tak ten oval to je na skoro všech stadionech, jo. Třeba si jako přiznat. Ale jako osobně musím souhlasit, já jsem tady teda osobně nikdy nebyl, ale stačí vidět fotky a jde vidět, že ten stadion prostě neodpovídá kvalitativně ani jako s tím, jak ten stadion je dělaný. Prostě fotbalovému týmu, který by měl hrát o top pozice v první lize. Stadion Jo, velikostně by ne. jako naprosto odpovídal, jako kapacitně, ale to v jakým je stavu, tak to asi jako ne, no. Já, když jsem viděl třeba například ten zápas s tím Varnsdorfem doma, Fuj, tak reálně na dědině je lepší trávník. Tam byly hnědý fleky v trávníku. To je To ani, vždycky to odporný ani u se na nás ten na fotbal, dědině to je tě lepší ani trávník. nebaví ten fotbal, jako když to vidíš. To reálně u nás na dědině je lepší trávník Jo, to než je, tam. to je. Sice hřiště je křivý, ale trávník rozhodně kvalitnější. A nejsou tam hnědý fleky, jako. Ne, no. Teďka už to asi není, ale bylo to tam, jako. Já jsem říkal, ty vole, tak hrajem okres nebo hrajem druhou ligu. No, tak za chvilku ten okres tady už je taky blízko. A Ne. neberu vůbec, že dostal 6 do Varnsdorfu, jo. To je, Varnsdorf je ještě pod něm a to je jako smutný, no. jako za mě jediný, kdo tam teďka už po klubu jdem se přesunout k hráčím, protože to je klub, to je. Jako za mě jediný, kdo tam má nohy, tak je celkem Kubr. Teďka to vypadá, že i Sváček celkem mě překvapil, jak hráli ten Mall Cup se Spartou. Jasně, nebyla to Sparta, jako, která hraje prostě Ligu mistrů. Byly A to i tak Sparta ani v lize mistrů teďka nic moc, to jako tam se asi... ale jako vychytal tam minimálně 2 tutovky chytil. Dostal 4 góly, jedna z toho byla penalta, kterou to by nechytil a nikdy by se rozkrájel. Jo, možná první gól mohl mít, dejme tomu, ale jinak jako druhý, třetí vůbec to nemohl mít. Takže tam mě překvapil, jsem si říkal, oni chcou dostat 8, že staví Sváčka. Naštěstí to nebylo tak hrozný, naštěstí mě celkem překvapil. Za mě jako Podložný má nejlepší nohy. Já nevím, jestli někdo viděl ten
přímák proti tomu Jo, já Žižkovu. jsem to věděl, to byl jako neskutečný. Ale jako ten přímák to, když jsem viděl, když jsem si to pouštěl jako se sestřihu, tak to bylo něco neskutečného jako. Když si to tam stavil, já jsem říkal, to je jako na co se tam tak dlouho stavíš, kdy to stejně netrefíš a potom prásk. Já jsem čuměl, huba mě spadla, já jsem čuměl vyvraná myš. My jsme spolu v tu chvíli volali a Jo, to bylo jako, já jsem se potom na to díval právě v tom jako, musím říct, že to bylo teda neskutečný jako. jakože Na jako na druhou ligu. druholigový klub, ty vole, co to sakra je? Hlavně jim musí být fyzička. Oni hrají tak 60-70 minut, potom odpadnou. A ještě jsem se chtěl zeptat, ty když teda sleduješ toto, jak je na tom ten trenér Hynek? Jako přijde ti jako kvalitní trenér pro zbrojovku, nebo by ho to chtělo do budoucna vyměnit? Jako, podívej se, hraje na 3 obránce. A to typu Hamza, Štěpánek a jako je tam ještě Pernica. Tak nevím, Nebo Granečný tam je takhle. to nevím, Jako, co mi přesně jako řekne, no. no to jsou, jediný, kdo tam z té obrany má nohy, tak je Granečný, který se tlačí celkem i dopředu. A jinak je to jako tragédie, jo. Jinak Slušneci. Slušneci bez fyzičky. Tak Hmm. jak můžou bránit jako útočníky a zálohu. Ty obránci. Tak asi tady se potom fakt jako, pokud to v létě půjde, teda v létě, v zimě a později v létě, nakoupit asi co nejvíc hráčů, no. Jako ten tým, když se na to člověk podívá, tam asi by jako takhle vůči základu nezůstal asi jediný hráč. Do budoucna, jako, i když teďka třeba dobře hrajou někteří, tak prostě i tak ti hráči nedosahují kvalit prostě první ligy. Nebo aspoň tak to vidím já, nevím co ty. Jako tam je potřeba obměnit minimálně půlka základní sestavy. Tam je potřeba minimálně 3 obránci a nehrát na 3 obránce, minimálně na 4. Nevím, proč on to furt hraje. Takhle, nerozumím tomu. Určitě zlepšit fyzičku. Že to je hrozná. Mně Nebo osobně přijde, že ten trenér, já osobně vůbec nevím, kde se vzal, jo. Já si ho vyhledám, Jaroslav Hynek se jmenuje, ne? byl v nějakých mládežnických kategoriích. Já nevím, 19. No, Jo, ale fakt. jako asi by ho to do budoucna taky jako chtělo vyměnit za někoho kvalitnějšího a ne, jako co si budem, neříkejme, že není. My v dalších dílech podcastů chceme ještě probírat třeba mládežnické kategorie České republiky, jako tady těchto menších klubů, anebo právě český trenéry a hráče v zahraničí, ale nevím, Jaroslav Hynek jako, co jsem viděl, tak jako taky to nebyla zas takovej žádný zázrak, ale Bůh ví, třeba ještě překvapí. Mě úplně zabijou ty jeho výstupy na tiskových konferencích. To říkám. Jako, oni prohrají a on furt hraje něco pozitivního. Pokaždý. On že by řekl, hráli jsme špatně, jo, musíme zapracovat na něčem. Třeba konkrétně na té fyzičce třeba například. Ne, on furt se snaží hledat něco pozitivního. Úplně jako nic. Úplnej prd. Jo. Tak co si budem, jako je potřeba hledat pozitivní věci, ale někdy je potřeba asi přiznat i tu kritiku. Prostě prohrají a on se snaží furt najít něco pozitivního. Místo toho on řekl, že musíme zapracovat na fyzičce a je potřeba asi hrát na víc obránců. Jako já neříkám, jako pochválit tým za něco, ale furt se snaží vytahovat něco pozitivního, když
výkon je špatný. Teďka remizovali s tím Baníkem B, to poslední kolo. Já jsem to neviděl. Oni, myslím, vyrovnávali na 2-2. Oni, myslím, 2-0 prohrávali. A první poločas prý byl otřesnej. To se na to nedalo dívat. Jako ne, že by se to na to někdy dalo dívat, jo, ale... Jako třeba zápas se Zlínem, jak hráli doma, tam mohli mít klidně 3 body. Úplně v pohodě. Mohli mít 3 body. Tam presovali, byli v tlaku, jo. Zlín jako nevěděl moc kam. Potom měli obrovskou tutovku, Šural sám před prázdnou bránou, on to přestřelí. Jako je normální ten týpek. A potom dostanou z rohu gól od týpka, který za mě měl být vyloučený, protože dostal kartu a choval se pořád jak namachrovaný, jo. Ale to je jedno. Dostali gól, prohráli. Nemají ani bod. Mohli porazit Zlín, který je neporažený. Teda myslím, že teda už prohráli. Někým myslím skopal. Já se podívám. Ne, ještě neprohráli. Oni mohli ho klidně porazit za 3 body. Nemají nic. Na tenhle podcast to bylo už hodně, jako myslím si, že dost. No, ale... Takže my se teda s váma loučíme. Ahoj. Čau.